První asi ty, první APCčka. Tak trojka asi nebude, když je 14 v jednom družství. No, nějaký zručný posádky. Profo. No, no. Jak je to s vysílačkama? Celkem komplikovaný. Dík. No. Umíš to nějak jednoduše vysvětlit? No. Na velitel, kdyby Fana má na jedničce družstva, pak šel by má na dvojice podporu a logistiku. Tak to je v pohodě. Ideální. A družstva má jak kdyby střední, dá se říct, takovou tu německou a ty mají na velitele týmu a v týmech mají máli 3-4 trojky na sebe. Takže je asi obsazených 9 kanálů. Takže jednoduše v zásadě začínáme ve vozidlech. Každý družstvo má svůj vyloďovací bod. Zelený značky pro dvojku, žlutý značky pro jedničku. Čili dvojka obsazuje přístav a přilehlý budovy. Následně postoupí přes ten železniční přejezd na střed té vesnice. Obsadí tu nejhustější zastavenou část, následně zajistí východní příjezdovou cestu před případnýma posilama. Jednička, ta se vylodí v té části, kde jsou vyobrazeny nějaké ty skály. Využije těch kolejí, které by měly snad poskytnout nějaké lehké krytí na přiblížení se k městu. Obsadí si víceméně přesně tu část, kde je ten objective granite. Následně se vysune na ty nejsevernější budovy, pokraje severní cestu. Jakmile bude město zajištěný, nasune se do oblasti logistika. A jednička s dvojkou se zase nalezou do vozidel a případně, kdyby to pro vás bylo rychlejší, tak můžete normálně pěšky. Přesuneme se na ten severní fialový bot regroup, kde se připravíme na útok na ten další objektiv. Kde to zase půjde tak, jak je to tam vykreslený. To znamená, dvojka bude mít za cíl tu nemocnici v tom lese. Trošku se obávám, že tam vám asi to vozidlo moc nepomůže, takže to případně se může to potom napojit za jedničku, postupovat s nima na tu křižovatku a tam to potom vzít doprava za váma po silnici. Zatímco jednička obsadí vstup do toho areálu, který je západně, a následně na kraji lesa zaútočí na tu vesnici. Pokud teda nebude dvojka potřebovat pomoc s tou nemocnicí, kdyby bylo potřeba tam nějak podpořit, tak ještě se budeme soustředit na tu nemocnici, než budeme postupovat severně do vesnice. V případě, že ne, tak potom počkáte na okraji té vesnice a dvojka, jakmile bude schopná, tak vás podpoří z jeho východní, z jeho východního směru. A po obsazení vesnice zase dvojka si veme severovýchodní stranu na krytí a jednička severozápadní stranu. Jakýkoliv další plány se případně vymyslej až potom, to už dnes nebudeme předbíhat. Je to takhle jasný? Dvojka jasný. Jednička jasný. A logistika dotaz? Mhm. A jsme ve třech, takže vezmu fuel, repair, rearm a když se dopojí čtvrtý, tak tutovko. Jasný. Tak já co koukám, tak tam, jo, máte ještě jako v rezervě tam něco. No, případně to můžete to, to jsem si ani nevšiml, že tam máme ten jeep, tak až bude obsazený, jak se to jmenuje, kamenka, tak naveste nám tam ty traky na to, na zásobování. A pak se nějak kyvadlově dopravte zpátky ještě a vemte i ten jeep. Dobře.
No a to pak bude, vzhledem k tomu, že předpokládám, že nebudeme si až tak moc potřebovat ty traky po dílku celý mise, tak ty tady budeme mít připravený a vy spíš budete fungovat s tím jeepem. Dobrý. Takže pro vás si to ještě pak dovymyslím. Takže zatím takto. Tak vzhůru do útoku. Alfa Bravo Charlie, slyšíme se na malý. Alfa Ček. Charlie Ček. Signora, slyšíme se. Bravo Ček, ještě jednou, slyšíme se. Dobrý činělka. Ten plán už jsem nakreslil, to už jste viděli, takže takhle nějak se zatím pokusně udělat a pak uvidíme podle situace. Alfa přijal. Pravo přijal. Charlie rozumí. Není obor, tlač. To jo, no. Charlie, nalevo, nalevo, Charlie. Charlie, nalevo. Za tebou už tam ne. Všichni nevidí. A kurva, profa, nejde. Pojďte to zatím na pobřeží, nevím. No, zůstat za šutrama, dál už nechodí. No, krý ten severovýchod, 040, 060, brácho, Johnny. Rozumím. Ty mě slyšíš mě? Jo, slyším, slyším. Nadhera, dobrý. To je ono, ono. Kreju, jo? Jo. Alfa, ale navrání. Navrání přijem. Ale to je úplně na pravém křídle, jo? Tím se dáváme do kupy, dostali jsme na sér od prvního dělat střelec nějakého. Já si rozumím, dejte se do kupy a pak teprve se mi ozvěte. To samý bravo Charlie, jo? Osa na toaletinu. Tebe upadlo. Charlie, rozumím, jsme na pozici krém perimetr, nepřesouváme se, léčíme, over. Ty vole, profa nebo kdo? Zufi? Ne. Bereš ho? Nebo mám mu dát škrtidlo? Alfa Bravo Charlie, jestli někdo potřebuje nutně medika, tak za vám můžem dojít. Johnny je dobrý, profo, ty jsi taky dobrý nebo potřebuje medika? Jsem dobrý. A co Zufi, potřebuje nebo ne? Ať tady zase neohrožíme HQčko, protože jsme docela v ohroženém sektoru, víš jak? Říkat sem nechodí. Ale jestli to potřebuje, tak klidně. Ne, jsem jako OK, jsem tady za vám. Hodím kouř, nelekni se, jo, smoke out.
Severozápad jsem hodil, to byl můj náš dobrý. Potřebuje, Sofia potřebuje. Už. Jo. Velení, tady Charlie, jestli bude možnost, jsme sice v horké zóně úplně nalevo, ale máme Zufio v bezvědomí, stabilizovanýho, až budete mít to, mohli byste poprosit support medika, příjem. Jo, celý Charlie je po smrti, která bravo. Nastřel, do krytu. Kryju se. No, buď za to šutrem. Je stabilizovaný. Jo, ty vole, profile to nedostaneš, kryj se, taky vlítá mi to kolem ksichtu. Nic nevidím, jenom to cuka. Chce toho hajzla zničit. Profo, hoď tam podvěsi, tam nejsou přátelské jednotky. Naslepo. Severovýchod. No, severovýchod to právě sem lítá, ale tak třeba, že bys hodil 300 metrů k zástavbám, ale... 50 je, počkej, já mám daleko. Hle, ukáž, vidím. Nevidím, mistře, nevidím nic. Holí baráky. Černoruský, čečenský, od profu. Potřebuje Zufi, je stabilizovaný. Zufi je tady bez hrubí. Zatím bez vizuálu. Vidíš profu něco? No, Johnny, ty furt kraj tu pravou. Zatím nevylíze jenom... Alfa stav. Pičo, dostal! Tvrdě! A krvácím! Ob vás! Do piče. Veliký dole, ten si pomůže. To je v piči. Zalehnou, škrtidlo. Profo. Dám asi škrtidlo, levá. Kurva, šedě, vidím šedě, profo. Puls, ztrácím puls. Nestíhám všechny končetiny zavázat. Piču, profa nás poslal minometné, kurvě. Poučení do piče, neměl jsem, kurva, jsem podle briefingu jsem tam šel, no, ale jsem nevěděl, že to bude tak horký. Zase jsem nechtěl být zdrženlivý, no, takže teď jsem chytřejší, ale v ten moment... Bezvědomí, minometná palba a padlo to mezi nás, chudák Veorik, vole, komedik. A kluci mě teď vážou. Alfa Hajčku. Jo, ček, tvrdě. Tak jde o sekundy, tam když se blbě zavážeš, tak seš, to musíš, vole, improvizovat a hrát na dvě hodiny se staneš virtuálním vojákem, vole. To není jak chodit na nechty, rozumíš? Jsi potřeboval, vole, poradit od Veorika, ty vole. Silnej puls máš, je, v pohodě, ale neprodíš, to už je asi, jo, srdí hodně krve, no. Na 0.30 vidím nepřátelský základ. Umřel. Ty vole, to? Miláčku, nalijš mi ještě čaj, než chcípnu a vykrvácím. Já jsem si tam udělal ten tvůj detoxikační nalečno. Ať mě zase, vole, nadá, že beru tvoje tajné zásoby. Jo, děkuju. Tak sestři, ty. Jste tady tři výmrchy. Jenom čajček tam nalij a sirupeček, děkuju. Já krvácím, vole, kluci mě vážou, stabilizujou. To jsou nervy, sestři, to není, vole. Rozumíš? To je jedno, to je na Valentína. Tak si kup botečky. Ne, ne. Ale to nemluv tady o takových věcech, když bolest stříhám. Co? Trošku, jo. A to pak budu muset vystříhnout kvůli tobě. Já to všimno taky potřebuju. Sorry, všimne, ale... Já mám Erika v prdele. Pohodě. Asi jsem v hajzli, vole. A support druhého družstva je nemožnej? Medic chatý, fana tam má, vole, medika, vole, on si ho nevzal, vole. Fajn na léčku. To je vanel, vole. Bravo je rozmrdaný, vole. Vlánek se probral, vole. Hlavní vozidlo je medický, takže když si máte nějaký hranilý, tak je dotáhněte k vozidlu. To je vano. Ale Alfa je už na železnici, jo, ve křech lidech. Přišli jsme asi o Moska, příjem. No? Rozumím, já mám dole medika, snažím se oživit. Bravo je mrtvý a... Charlie tam má taky asi dva dole. Takže teďka se tam na to sami Alfa. Jo, díky sestři, děkuju, dlužníči kapučino. Díky. Teď dostal.
koupil? Já dostal jsem do ruky. Pak... Co babička Lenka? Pro fajnek, vole. Ah, kurva, vykrvácel, víš. Mrtvý, dobře. To je vole. A krvácem do píči. Profo, ty jsi to vzal poctivě, ty vole. Ne, to je dobrý, vole. A vy, jak jste to viděli z vrchu mozečku? Já jsem teď přemýšlel, jak jsem byl bezvědomý. Mohli jsme se přesouvat ke kolejnicím jak vladánek, nebo jsem to zabrzdil já, že jsem u těch šutrů byl, když jsme byli no, pod nástřelem. Kdokoliv, kdo zůstal na omaze, tak umře. Aha, ty vole, mě to došlo až potom, protože jsem pak slyšel vladánka, že je na kolejích, říkám, protože já jsem tam čekal, vole. A čím víc tam čekají, tak tím je to horší. No, my jsme nechtěli, že vedle nás to bouchalo, že? Tak to bylo ze strachu, že vlevo to bouchlo, vpravo to bouchlo, vepředu. Tak to nám to bouchlo do ksichtu. Hlavně já jsem teda slyšel od Jiříka rozkaz, ty vole, že jako máme zůstat a nevylejzat zatím. Jo, tak je to dobrý, tak jsem to splnil. Tak jsem to splnil, vole, dobrý. Myšlo o to, jestli jsem to, vole, já jsem pak přemýšlel v bezvědomí, jsem to neposral, že jsem se zabrzdil za šutrama, že? Neposral. Buď v klidu, ale my jsme se to vedli se z NPCčka, vole. Když jsme asi 5 metrů před něj, dostali jsme 5 metrů a všichni komplet kapu, vole, celý tým. Na jednu ránu, celý squad. To je ono, vole, mozeček si píše, velitelský výcvik vylodění do 10 sekund. Po minutě a 20 seš mrtvej, furt být přesunu. No jo, dvojka byla přesunula, jste na kolik. Jo, ale tak za to profa nemůže, ty výbuchy jsou náhodný, jako toho nevolí. To by musel mět přespínač. Víš, jako že to dá přímo na tvým vylodění. Nevěděl, jestli to fana vezme zleva, nebo zprava, nebo ze středu. Je ten minomet vlastně? Není kde ale má. Kde dál, ne? Kde to nemusí a fakt střílí? To určitě. Ukáž, kde je, profo? Kde je? Jo, kde je nemocnice. Vidím ho tam. Nemocnice? Za nemocnicí vlevo. Nemocnice vlevo? Ty vole, já tady tu mapu vůbec neznám teď. A jo. To je z Daisy, vole, mozičku? Já vím, já jsem na to ještě nehrál. Já taky ne, okay. Ale on nestřílí. Právě Daisy vypadá trošku jiná. No nestřílí ten minimet, profe. Ty na škole tam měl, že tam měl jenom 50 rán. Je takhle, aha. Byly jak kdyby 3 sektory, prostě ve vodě, no, raketa, na pláži. Raketa. A... Mrt. Okay. Krátká. Dostali nebo byla krátká? Na jedna rán, korpy se náží. Nebo ne, jak to tam pupuje, vole. Kanonu, vole. Hutík, vole. Nejistě, vole. Typická hutovina. Jo, ten byl vždycky soláš, vole. Žádný týmový hráč. Vole, já si pamatuju, jak jsme s Jacobem vykrydlili jenom my dva, asi 4 ostatní hráče 102. A Jacob hrdině utekl se zajatcem a já jsem ukryl ústup a padnul jsem tam. Jacob utekl, aniž by se jednou ani jednou otočil. Jako my si přežil jeden hráč, Jacob, my se splněná, jo. Ale prostě, když jsem ho viděl, jak utíkal, tak já mám také mokrý úst, a seru na to. Co se obytoval zkušeně? Jako je pravda, že Jacob mě to nechal v momentě, když já už je prostřelil nohu a nemohl se postavit, jo, takže jsem se jim plazil. Fičo, profil, ty jsi nám pěkně nechal pokouřit. Teď se jenom culíš, vole. To by to šlo plynule, vole. Když to bouchalo, vole. To vlastně bylo štěstí. Nás, kdyby nesáhl minomet, tak my žijeme celá Charlie. Takže my jsme tam byli... No to žijou všichni, víš. Aha. Všichni, kdo jsou tady, umřeli na minomet. Ty pičo, profo, vole. Jsi na sebe hrdej? Ne, já to myslím dobře, já to nemyslím zle, neboj. Dobře jste udělal, vole. Naše chyba, fakt tam je důležitá rychlost, jo. Proto jsem přemýšlel,
bezvědomí, jestli jsem udělal pičovinu nebo ne, že jestli jsem se měl přesouvat ke koleji. Mě bylo strašně divný, proč má profil, vole, v těch info napsaným, že je možný se respawnovat, vole. Říkám, to je nějaký divný na profil, vole. Už to chápu. Tam pošle ten Milhouse s logistikou. To tam není krytý, ne? Ty pičo, Milhouse tady si dává, vole, kapučínko a tam pěchota. To jedno ajíčko nechceš pohledat, vole, toto. Do tak aspoň s minometem. Traku krom toho. Tady mají tovka, to tam mají vanit, to vole, do zástav. Na slepo. Zkusím to samé. Ty jsi zavolal, nebo ono sam? Fana měl, vole, zahlásit, nebo Shelby, vole. Milhouseově to tam valí rakety, pičo, do lesa, na slepo. Jsme chudá pěchota. Budou nás 40, bude, to je dost. No, ale z jedničky zbylo... Kdo to bylo z jedničky vlastně? 4 lidi. Z jedničky. Vole. Hokum v komatku, tyhle. Tonsek, ten se tam váží. Verik ještě je z jedničky, ne? Ne, Verik byl Verik, ten za náma přiběhl. Jo, z jedničky, on žije. Hokum už je tady. Jo, v komatku. Verik, Jirka někde je, ne? Dory, ty, to jsou navěc. Jo, ty vole, Verik přežil, vole, já myslím, že to dostal minometem, jsem slyšel, profek, jsem blbě zvěděl. No jako dostal, ale... A on tam strašně dlouho ležel, ale pak ho zachránil Shelby. Aha, nechal vychrvat se profu za tu misi. Takže Verik... Verik, Jirka... Johnny a... tři Falfie. Odkud to přišlo? Podves či Artina? Nějaká mrtvola na střeše, vidíte to? Tady u Adama. Tady mají lukorky chystaný, protože ty ajtaky tam mám taky, vole. Na 4B nachystaný v lesi jenom tak, že jste tam přespali. Já teda žádnou mrtvolu nevidím na střeše. To asi pro mě. To je ono, pročesávat lesy, vole. Starý batužej, vole, 60-kový, vole. Ze 60. let, víš, jak prostě. Ivana, vole. A je, Jiřík se k nám přidal, ty vole. Jo, to je všichni, do piče, vole. Tak to dej na ty vole, ten součí mě nejvíc, ne? Ale já jim... Tady to, tady tohle jste se... Tam, nebo minomety, ne? Já to tam předělám, já jsem tam pak. Kde bude tam? Podle briefu má být. Ale musí to dobyt, to město. My jsme tam někoho u baráku. On tam střelí pod věci. Dobrý, tak cihlový barák, jo? Jo, ale po APC. Kapetně to ještě vedy, nejsem úplně, já teď mrknu na Adama, než na druhé. Ale ten Veorik, ten se taky drží zuby nechty, ty vole. Já jsem Veorika totiž zavázal, jak nejrychleji jsem zuměl a na sebe jsem stral úplně. Mě tam krvácely nohy, říkám fuck it, ty vole, medic je důležitější. A obázal jsem ho tam úplně celý, jo, stabilizov. A pak jsem ho ještě rychle dotáhl na pláž APCčku, že. Takže si ho pak všiml HQ asi naštěstí. Jo, jo, šlo by to tom zachránil.
Jirko, a ty jsi nám říkal, ne? Hned na začátku, že jako nemáme postupovat a čekat, než jako se to trošku uklidní. Mě to říkal Fana, víš, totiž. Že to... Jo, já jenom jako, jestli jsem to přeslechl, no. Nebo jestli jsem to slyšel dobře. No, no, my jsme tam to chtěli přečkat, protože... to ano, jsme si mysleli, že to bude světy do města a všude, a když jsme běželi napříč tomu, tak to bude horší. Ono těžko říct, že by bylo horší, že jo. Takže vlastně po médiu já jsem umřel a vlastně již vím, potom následně jako chvilku potom, tak vole, Vladan ten už byl u kolejí skoro na první zástavbě, víš, tak jako... No, jako Vladan to udělal nejlíp, no.